vás u dnešního videa, tady je Terka a dneska se podíváme na další karetní trik. Mým úkolem v tomto triku bude najít vaši kartu, takže zamícháme karty. A vy si můžete vybrat jakoukoliv libovolnou kartu, tak já určitě vyberu nějakou. A podívejte se na ní a zapamatujte si ji. To taky podívám, protože jsem tu sama, takže to musím se vlastně, je to král Karolej, takže to s ním musím vlastně vystačit a musím vědět, jaká ta karta je, protože ten divák by mi vlastně řekl, kde ta karta je. Ale teď to musím udělat sama, takže toho krále Karolího, takže rozdělíme někde balíček a na nějaký a dáme tam toho krále na libovolný balíček, král Karolej, vaši kartu, takže je ztracená někde v balíčku. Jo. Tak a teď si balíček vlastně rozdělíme na 4 hromádky. Takže takhle budeme rozdělovat. To máme. Takže teď uvidíte, co bude dál, jenom se srovnáme tady ty narychlo ty balíčky. A podíváme se, vlastně divák by mi tady řekl, v jakém balíčku se nachází ta jeho karta, abych mu to tak ukazovala. Akorát, že teď jsem sama, takže se na to musím podívat sama, budu vám to přitom ukazovat. Takže tady v tomhle balíčku ta karta není. Takže můžeme ho dát pryč, nebudeme ho potřebovat. Jdeme se do druhého. Takže tady v tom balíčku karta je, takže si ten balíček necháme a ostatní balíčky můžeme dát do pryč, už je nebudeme potřebovat. A ten balíček, kde ta karta je, tak ten rozdělíme zase na 4 kupky. Tady vlastně máme 4 karty, takže to nebudeme potřebovat. A ty 2 balíčky. A tady máme vlastně takhle karty. A můžeme vytáhnout prostřední karty z těchto karet. Tak a mám tady poslední 2 karty, já si myslím, že jednou z nich je ta vaše. A když už to musím uhodnout, tak sázím na to, že ta vaše karta je ta vlevo, tady tato. A je to ona. Takže ukážeme si, jak jsem to kouzlo teda udělala. Můžeme na to použít stejnou kartu, krále Karolího. Můžeme karty zamíchat. A důležitý je, aby při rozdělování balíčku, vy to sice neřeknete, ale musíte se to naučit, abyste to rozdělili přibližně přesně v půlce. Potom toho krále dáte na nějakou hromádku a ztratíte ho v balíčku, jo. Je důležité, abyste to rozdělili přesně v půlce, protože aby to kouzlo vyšlo, je to matematický, takže to jde vždycky. Ale v případě, když ten král nebo ta vaše karta prostě je na 25. až na 28. pozici v balíčku. Takže teď si rozdělíme balíček na 4 kopky, jsme to dělali předtím. Vlastně toto video natáčím po druhé, protože předtím jsem to podělala, dá se říct. Takže to natáčím po druhé a doufám, že se mi to tentokrát povede. Takže teď můžeme zase urovnat balíčky jako minule, když už to máme. Tak. A podíváme se, v jakém balíčku, je to vlastně úplně jedno. Podíváme se, v jakém balíčku ten král je jedno, jakém je. Takže tady v tom balíčku není. Ale většinou není v prvním ani v posledním,
hodně případů je v druhém nebo v třetím. Ale nemusí to tak být vždycky, třeba podívám se na třetí balíček. Teď je právě ten jeden z výjimečných případů, kdy je ve čtvrtém balíčku, když to vidíte tady, tak. A tady je teda, takže ty ostatní nebudu potřebovat. A vezmeme si tohle a rozdělíme to se na 4 kopky. Tak. A může se stát, že když se vám kouzlo třeba moc nepovede, tak máte ve máte třeba v jednom balíčku třeba o kartu víc, tak třeba nemáte jenom ve jednom balíčku 4 karty, ale ve 2. A to znamená, že pak vytáhnete ty 2 prostřední karty z těch balíčků vlevo a je vždycky ta levá, tady ta je ona. Ale když máte jenom jeden balíček, kde jsou 4 karty, v tom lepším případě to je pak jednodušší, tak ten balíček dáte pryč, vždycky, kde jsou 4 karty, dáte pryč a necháte si s těma 3. A vytáhnete prostřední karty. A vlastně, když máte jenom 2 ty prostřední karty, jak jsme to měli minule, tak je to vždycky ta vlevo. A když máte 3, tak je to ta prostřední. Můžete se teď o tom přesvědčit, že ta prostřední je král Karlovej. Takže to bylo všechno pro dnešní video, určitě jich bude víc, dneska jsem se naučila mnohem více dalších karetních triků, takže se pro dnešek s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano a pokud chcete rychle další videa z karetních triků, tak dejte like a odběr, prostě mě podpořte v tom a IKU, budeme moc rádi, takže zatím ahoj.